To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s těmi nejdražšími telefony na světě. Jako je Diamond Crypto od ruského výrobce šifrovací techniky s cenou kolem 31 milionů korun. Kovové části krytu jsou z platiny, logo a navigační tlačítka z 18-karátového růžového zlata. Poční a zadní část telefonu je z ebenového dřeva. Nechybí diamanty po stranách a na středovém tlačítku. Telefon je navíc vybaven šifrovacím algoritmem. Jinak, co se týče výbavy, je to na dnešní dobu pěkná šunka. Operační systém Microsoft Windows, procesor Motorola taktovaný na 266 MHz a 64 MB paměti, nic moc. Gold vyšle milion s cenou přes 32 milionů korun je vyroben z 18-karátového bílého zlata. Do něj jsou vsázeny 120-karátové diamanty. Na zádech telefonu je pak vyměnitelný pás z krokodýlí kůže. V roce 2008 byl mobil zapsán do Guinnessovy knihy rekordů jako nejdražší telefon. Od té doby byl ale překonán, a to minimálně výbavou a více jak 2-megapixelovým foťákem. iPhone Call of Diamond s šestkovým designem se pyšní velkým diamantem vybroušeným do loga značky. Vedle toho je telefon posázený více jak 6000 menšími diamanty. Všechny jsou vloženy do těla z 18-karátového zlata. Ruční výroba telefonu trvá zhruba 2 měsíce a jeho cena je 64 milionů korun. Na druhém místě opět iPhone. Tentokrát jde o iPhone 5 s černým diamantem v domovském tlačítku. Diamant patří k jednomu z nejvzácnějších na světě. Ty obyčejnější se zlatem najdete i na bocích telefonu. Logo na zadní straně je vyšperkované diamanty jak by smet a celá tahle sranda vás vyjde na 382 milionů korun. Totálně nejdražším telefonem světa je ale Falcon Supernova Pink Diamond iPhone 6, za který můžete dát přes 2,3 miliardy korun. Šestkový iPhone má maximální výbavu, ale hlavně luxusní obal. Tělo z 18-karátového zlata navíc zdobí obrovský růžový diamant. Platinová verze s modrým diamantem vyjde v uvozovkách jen na půlku. Pro tentokrát je to všechno. Díky za komenty, lajky, odběry se zvonkem a u další topový dvouminutovky zase brzy. Adios amigos, čus!